Na to já si užíval nejlepší den svýho života, protože jsem nešel do kostela. To jsi řekl strašnou věc. Děti, váš otec to nemyslel vážně. Houby myslel. Máš, do kostela už ani nepáchnu. Homere, ty se zříkáš křesťanské víry? Ne. Vlastně jo. Nechce se mi věřit, že bys přestal chodit do kostela. Co na to všichni máte, chodit každou neděli do nějakého baráku, co pak Bůh není všude? Amen, bratře. Všemohoucí má důležitější starosti než to, kde jeden prdila tráví jednu umrněnou hodinu v týdnu. Moje řeč. A to když jsme si vybrali špatné vyznání, každý týden tím Boha jen popozujem. Dosvědčuju.